Zdravím všechny, moje jméno Handys, já si dám u dalšího dialogu dneska. Vůbec nevím, kolikátýho je, bez tak to na vás tady někde vyjelo. Každopádně dneska jsem zase strávil, asi 5 hodin jsme streamovali s touhle s tou srágorou. Jsem se dneska pořádně naštval, protože byl tam update na firmware a strašně se to rozbugovalo. Jo, nesnímá to tak, jak by to mělo snímat a zkoušel jsem 5 her a z toho ani jedna nefungovala tak, jak má. Takže jsem byl prostě polovinu dnešního dne naštvaný na to, že prostě to nefunguje tak, jak má, že jo? Protože o tom to všechno je, když něco nefunguje tak, jak má, tak je to na prd. By the way, teďka jsem si foťák postavil na stojan od mikrofonu. Drží to na takhle tlustý. Bojím se, že to spadne, ale jsem líný to dávat na stativ. Dobrý, jde to dolů, radši to sundám. Každopádně dneska se teda nic nedělo, dneska, jo je teda 6. by the way, dneska se nic nedělo, vstal jsem zase nějak kolem poledne a hnedka vlastně po obědě jsem zapl stream a teďka zase doháníme skluz s dayvlogama. To už prostě bude nějaký snad dokonce i mím na tomhle kanále ten skluz, protože pokud se nepletu, tak teďka je online poslední vlog z 10. prosince a je 6. ledna. Takže od srpna se mi ten skluz nepodařilo dohnat jakoby 100%, vždycky tam zůstal třeba týden. Co se dá dělat, každopádně teda teďka máme 5 minut po 11. a já stříhám dayvlogy. A asi půjdu fakt už spát, protože nechce se mě zase ponocovat a zítra vstát, v poledne zítra chci vstát hodně ráno a stříhat dál, protože teďka jsem třeba týden si dal pauzu od YouTube, kompletně jsem na to kašlal a jel jsem jenom Twitch. Teďka zase trochu dám do té prioritní pozice ten YouTube a v únoru to bude třeba už nejlepší, každopádně o tom si popovídáme někdy jindy, protože teďka už jdu fakt, dostříhám tenhle dayvlog a jdu spát, každopádně. Já se vám teda pro dnešek loučím, zítřejší vlog bude snad už trošku delší, každopádně mrzí mě, že ten včerejší se mě vymazal, tak teda vymazal, co to melu, že jsem ho nenatáčel. Co se dá dělat, no? Tak se mějte krásně, lajkujte, komentujte, odebírejte, sdílejte, kupte si merch a zatím čahoj.